Babské Louky byly dějištěm prvního ročníku charitativního festivalu Paradoxy. Festivalu, který má podpořit sportující vozíčkáře, v tomto případě paraboxery. Je to proto, aby se dalo do podvědomí tahle ta činnost, aby se případně získali sponzoři, kteří pomůžou té asociaci, aby se přidali sportovci na vozíčku nebo i bez vozíčku a aby se to dostalo lidem do podvědomí. Hlavní tváří festivalu byl zpěvák Daniel Landa. Přišel jsem podpořit paraboxerskou asociaci, Českou paraboxerskou asociaci, což je asociace pro boxery na vozíku. Máme tady Štěpána, to je náš bojovník. Lidi se seznámí s tím, co se vlastně děje, jaký jsou možnosti, co vlastně my vozíčkáři můžeme a nemůžeme. A zase naopak, prostě stavíme ty mosty mezi těma chudákama, jak my říkáme, a mezi těma vozíčkářema. Ať vidí, že vozíčkář nemusí být jenom zavřený doma, ale že může dělat spoustu sportu, spoustu aktivit. Festival Paradoxy získal i podporu 4. obvodu města. Podporovat paralympijské sportovce nebo postižené sportovce je hodně dobře. Nakonec i v těch sportech máme spoustu úspěchů, jak na evropské, tak světové úrovni. Úspěch je v podstatě už jenom to, že to člověk dělá, že se hejbe a že překoná sám sebe a nesedí jenom doma v koutě. Celý výtěžek toho festivalu jde pro postižené sportovce. My jsme se v podstatě zapojili tím, že jsme propůjčili to místo, na které momentálně jsme, to znamená louku Lobeského parku. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV.